Sponzor Ivan Kobláša otevírá šampaňské Amélii Pokorné Zekučkové. Dále Karel Doležal v zastoupení hlavního sponzora Ladislava Cimrmana satelitní televize Tele otevírá šampaňské Crystal Shine. Martin Hudek, autoškola Emko, otevírá šampaňské finalistce Superstar 2020 Dominice Lukešové. No a Lucie Řitníčková, Veronika Čimrbanová z dalšího bolu Soda zvířat, Filip Ježek z kapely Melodika, Teresa Talianová, Michaela Borešová za AZ2 Zen Studio Praha, zpěvačky Soda zvířat, Magda Urbíková, drží šampiona a také samozřejmě samotný klip. A teď pokud můžu poprosit, téměř třeba jedna pokud se podaří, pojďme otevřít šampaňské a polít, posít, samozřejmě okamžikem náš videoklip. 3, 2, můžem? Oči nahoru, oči nahoru. Ještě chviličku a pojďme na to nebe. Krýte si oči, tak teď by to šlo podleskou za zade všech. Šampion je počten a vydává se na svoji nejenom mediální cestu, ale cestu úspěšnou, co se záchrany pejsků, opuštěných pejsků týče, Galga Blouzy, či jakýkoliv jiných útulků, ale hlavně Nadačního fondu Soudě zvířat. Tak ještě uděláme fotografie samozřejmě pro vás pro všechny. A můžu upozornit, že my tady ještě budeme mít na závěr slavnostní sladkou tečku od společnosti Sladká Grácie, paní magistry Ilony Popelářové. A o tento symbolický okamžik bychom požádali právě Lucí Zedničkovou a Amélii Pokornou Zedničkovou. Přinese se dors a ten, pokud můžu poprosit, slavnostně rozkrojit. Už za malý okamžik.